tak děti, když jsem viděl, jak znáte všechny písmenka, jak umíte krásně zpívat, tak nemám důvod nevěřit tomu, že umíte i krásně číst. Takže za mě se přimlouvám, aby jsme pasovací glejty dneska těmto dětičkám, kteří tady jsou, rozdali. Řečeno při 10. ročníku slavnostního pasování čtenářů, které pořádá Městská knihovna Prachatice. Vítá mezi námi pana starostu města Prachatice, pana inženýra Martina Malého. Dobrý den. Vítám zastupující vedoucí odboru kultury, školství a cestovního ruchu paní Jiřinku Dolejškovou. Paní Galinu Miklínovou. A vítám paní ředitelku vaší školy, paní magistru Lenku Královou.
velice rád, že opět po roce se můžeme zde setkávat v tomto krásném radničním sále naší staré radnice, abychom tady tak společně tak trochu oslavili významnou událost, a to sice předání pasovacích glejdů na čtenáře. Určitě všichni si rádi vzpomenete na chvilky, kdy vaše děti přišly na svět, ale kdy třeba udělali první krůčky, zopakovali první slůvka a kdy poprvé překročili práh základní školy a stali se tak žáky. Neuběhlo příliš dlouho času, téměř necelý školní rok, za chvilku budou mít prázdniny, a dnes tak pomyslně slavíme to, že se naučili číst a psát. A tak si myslím, že to je opravdu důvod k tomu tak trochu slavit. Chtěl jsem vám rodičům a prarodičům poděkovat. Samozřejmě za vaši výchovu, za to, že jste svěřili děti do péče této instituce základní školy na Zlaté stezce. A věřím, že i další působení na této škole bude jenom ku prospěchu vašich dětí. Děkuji vám, děkuji pedagogickému sboru, děkuji samozřejmě naší městské knihovně za uspořádání tak významné a krásné události. A já věřím, děti, že naši knihovnu budete navštěvovat rádi, že tam najdete mnoho hezkých knížek a já vám přeji, aby v těch knížkách jste se dozvěděli samé pozitivní věci, samé hezké věci. To vám přeji. Vám děkuji, že tak v hojném počtu se této knihovnické slavnosti účastníte, protože dětské rituály, podpora takových těch dětských slavností je velice důležitá a věřte mi, že se neodmyslitelně zapíše do dětské dušičky. Připravila jsem si několik čísel. V roce 2003 se naše knihovna stala městskou. V roce 2003 bylo zapsáno 640 čtenářů, v loňském roce již 800. V roce 2003 navštívilo 6300 čtenářů naší knihovnu, v loňském roce 15 500. V roce 2003 se přečetlo 20 000 titulů a v loňském roce 35 000 titulů. Takže vidíte, že naše knihovna boří takové ty mýty, že děti nečtou. My opravdu jsme tím příkladem, že práce s dětmi, práce se čtenářem je pro nás opravdu důležitá. Velké poděkování patří vám, kteří stojíte za svými dětmi, kteří je vedete k tomu, aby se s nich stali opravdoví čtenáři, protože čtenářem se dítě nerodí, čtenářem se stává. A vy jste si moc dobře vědomi, že ta podpora čtenářství je důležitá po celý život. Na tomto místě bych ráda poděkovala také paní ředitelce pedagogickému sboru a paní učitelce třídní, protože bylo mi ctí taky učit 18 let a učila jsem na prvním stupni a vím, co to znamená práce s takto malými dětmi, kdy je od 1. září musíte vést za ruku a skutečně od začátku každé dítě posadit, dát do ruky pero, naučit se, jak se mají k sobě chovat a mnoho dalších návyků. Takže i vám, pedagogu, patří velké poděkování z naší strany. Každý mluví tak, jak